badał, także dobra. Aj. Čo to znamená? Počkaj. Arktoviš V, pozri sa. Prvá kartička otvorím, pozri sa. Za čo? 30 eur? Aspoň. Ark. Je to tam, kde máme ti takú najbu. Tak to volá, ukáž mi to. Miss Drievous, tedy Brutu, Magnemate. Čo to? Super efektiv vlasy. Aj. Path of the Peak, ty kokot, let's go. Je to zlaté, kámo. Uklidí sa. Tak stráka, ty kokot. Ty si nevzal balík, ty hlupý kokot. No tak ty si kokot. Vzal som ho. Ty si nevzal balík, bratu. Ty si kár. A teraz zás musíš dávať také isté straty. Vzal som ho, ty piča. Ja sa rozbehol spoza roha ten kokot. Juka. Ježiš. Mám z neho zlý pocit. Juka. Čo, počkaj, on je známy? No, jestli je to ten Juka, který je? Nenačítalo ještě. Čo ti jebe? Tak ten chodí k tobě i ke mně, ne? Halo, David. Jo, Czech Republic. David. My name is not David. To je koko. Já ho zajebem, fokš. Ja ho zajebem, proste tenhle by som spoznal, aj keby normálne som ho počul na kilometer. Follow the entrance. I never give this weapon Breezeborne. I mean, good, I need red. M4. Bro, somebody hacking my console. He's spamming me fucking... Console? Jo. Hello? How can I somebody spamming me like bro, how can I fix it? Podľa mňa na levo, na close. No jasne. No. What was that on kitchen? Sorry, I mean, no, just listen to me. I was playing with the keyboard and I accidentally pressed F3 and it's bit me like shotgun fucking. I never buying shotgun. This is mistake. Okay. Podľa mňa ani jeden neposlúcha. Aha, tak jo. Kde? Tu. A hore. Zozadu do dna! Co? Zozadu! Co? Zozadu dole je v rieke. A ja ti nerozumím. Tak som ti to vysvetlil hneď na to. Dole rieka, zapene. Uteka. Preklej. Most. Most hit. Ja nemám už nábor. Zarkstara blbá. Kurva. Fuse ma malo! Kámo, to je Normandia. Poď dole. Idem na nestu, nestu! Fuse mám ku mňa! Ja som u nesty. Greg, hore! Noka! Dole! Nok! Hore! Dvaja nok dole! U mňa! Na hornom posku. Ešte jeden, dole. Poď. Poď, to je krása! A hraj, to je tvoja hra! Jsi nejlepší hráč! Chyba! Dominik, počúvaj, jsi nejlepší hráč! Poď! Lepší hráč není. Označuj tě, jo? Pušujete. Jseš nejlepší hráč. Stíhaš. Pojď, jseš nejlepší. Oj, ježiš, ty jseš tak dobrý. Joj. Numrdík. Yes. Ty jsi měl finisher? To jaký disrespect? To je v piči. Jebo dole. Tady je. Je tady nahodě. Pojď. Jseš nejlepší, pojď. Ty chabuče! Kurva, to bylo moc! Počúvaj, to si myslíš, že keď hrajú nejakú lanku Champions, ty kokot, alebo oni na vyhrajú, tak Simple klačia ostatní, že oh yes, poď Simple, ty seš dobrý, vole, kruci tej diede! To tak nefunguje, chlapci. Yes, this is Astro, yes, of course, baby. To si robíš piču zo mňa? Brate, seba. O ti jebe. Nemáme eko. Tu máš. Vy? Diek? Jeb, pekuje. Daj ty ko. Počúvaj, ty kokot snajpersky polsky. Jaký stream snaj. In smoke. Behind us on long. I told you behind, this is English word!
Co jsi to vymýšlel s tím lipem? Blue and orange. To by se nikdy nestalo? Prostě je prostě... A Mr. Tesáš se utře. Utrne. Utře. Vyjde na Fallen Kingdom. Kingdom Fall Cam. Kingdom Come Fallen. Vyjde dubbing. Potom máme... Jak se volá ta jeblá hra? Bum bum. Jo, jo, dal mi. Píšam. Jdem. Pípám! Zaber ho! Snažím se, ale ty bežíš s tím do piče! Už je on na mě. Beží po mně, ale... Už je na mě, ale... Nebo, zjahli ma tvrli. Kabočo. Idem. On má za dupol! Dobre, mrtvý. Chat. Blut. Let's go! Father Gascoigne. Come on, baby. I think main. Maybe Hatu. Ježiši Maria. To co je za GOK?! Co říkáš? Potravili jsme to. Bratr. Ljubínko můj. Líčko moje červeničky, bratr. Budeme se směkat spolu po hledisku.